Děkuji moc, že jste všichni přišli. Krátké představení. Já jsem Kirill Ran, vedu SimpleTex a Simplelo. No a mimo jiný se zabýváme zdaněním krypta. A dneska vám o zdanění krypta něco málo povím. Hnedka na začátku jedna organizační. Tahle přednáška se nahrává, takže pokud budete mít nějaké otázky na to, jak váš kamarád krypto nedanil, tak si toho buďte vědomi, případně po přednášce dneska a zároveň zítra mám campfire a workshop, což bude v podstatě neformální Q&A, kde se můžete zeptat na nějaké věci, co jsou třeba pro vás trošku víc hraniční, takže tam na tohle bude prostor. Samozřejmě na konci přednášky bude prostor i na dotazy nebo anonymně přes Lido. Jdeme na to. O čem se budeme bavit? Kratší část bude věnována tomu, jak krypto danit, ta delší část přednášky bude věnována tomu, jak krypto nedanit. V podstatě rychlý průlet, velmi pravděpodobně jste to už slyšeli, řekl bych, že v éteru to dost pronikalo, jak se daní krypto. V zásadě, co je cílem zdanění, je, aby si stát vzal kus vašeho zisku, kus vašeho zvýšení majetku, ať se stane jakkoliv. Zákon nám říká, že se daní jak prodej krypta, tak i směna. Tady jedna malá aktualitka. Zrovna nedávno rozhodl krajský soud v jedné věci, a to konkrétně ve věci toho, že long story short, pán chtěl zpátky, zdanil krypto, udělal to tak, že zdanil krypto, ale chtěl daň zpátky s argumentem tím, že krypto je platební prostředek a mělo by se na něj vztahovat osvobození, které se vztahuje na to, když si třeba měníte eura za dolary, tak taky neplatíte daň. To je teďka nový judikát. Ten judikát tohle smetl ze stolu, že to neplatí, že Bitcoin, konkrétně se jednalo o Bitcoin z roku 2017 směnu, kdy dotyčný směnil něco přes 200 bitcoinů za asi 23 milionů, takže zhruba při ceně 100 000 za bitcoin. No a odvolával se na to, že je to samé jako směna fiatu za fiat a mělo by to být osvobozeno. Soud krajský zatím to neprošlo nejvyšším soudem, tak tohle nevzal, ale jsou tady dvě ale. První ale je, že ještě nebyl argument Salvadorem, protože to bylo z roku 2017. Ale ta zajímavější věc, proč to tady zmiňuju zrovna u tohohle odstavení, je, že soud v tomhle judikátu, a velmi pravděpodobně se s tím v éteru setkáte, řekl velmi mimo děk, že pokud by si ten pán to krypto neprodal, ale něco si za něj koupil, za ty bitcoiny, tak v tu chvíli by to nemělo být zdaněno. Tohle je citace z paragrafu 3 zákona o daní z příjmu, se kterou to jde zjevně v rozporu. To znamená, že uvádím to tady proto, že velmi pravděpodobně v nějakým dalším čase se setkáte s tím, že vám někdo bude říkat, že směna krypto za krypto, teda směna krypto za nějakou jinou věc, nebo případně za krypto, nebo nákup bytu se nemá danit. Za mě v tom judikátu to nebylo vůbec nijak odargumentovaný a myslím si, že tohle nevydrží nějakou prověrku časem, takže dost pravděpodobně, pokud by přišel finančák, tak vám to bude rozporovat a doměří vám daň. Takže o to bych se nespoléhal, byť na to je judikatura, tak platí, že jak prodej krypta, tak i směna krypto za cokoliv jiného by mělo být zdaněno. Ty argumenty k tomu jsou úplně jednoznačný a plyne to přímo z zákona. Obecně, když si v kryptu nebudete jistí, tak platí jedna základní formule a to je, že máte zdanit zvyšování majetku. Tohle se týká zejména DeFi, kdy tam, když vložíte něco do liquidity poolu, když vyberete něco jiného, vzniká tam milion složitých otázek, na které nejsou zjevné odpovědi a ten lakmusový papírek, co pro vás je, kdy byste to už měli zdanit, je, kdy došlo ke zvýšení vašeho majetku.
To vychází z judikatury, je to nějaký základní určovatel. Co je dobrý vědět, tak kdy se krypto nedaní. Obecně, co všechno se nedaní, je důležitý proto, že od toho se budeme odpichovat pro případnou daňovou optimalizaci. Nedaní se osvobozené příjmy, to znamená, že nám zákonodárce říká, tyhle příjmy jsou vyňaty, týká se to například darů. Nedaní se nerealizovaný zisk, to se týká například nějakého hedgingu, optimalizační metody, o tom se budeme bavit dál, to znamená, co není prodáno, to se nedaní, zároveň se to týká hodlu. Pokud vám něco udělá 1000x, ale vy to pořád držíte, tak naštěstí v našich reálích to není zdaněno. Příjmy nerezidenta, pokud budete bydlet někde jinde a budete mít daňovou rezidenturu, kterou unesete například v Polsku, kde se nedaní směna krypto, v Německu, kde je jednoroční časový test, nebo v Portugalsku, kde do nějakého množství transakcí se krypto vůbec nedaní, tak to může být další optimalizační metoda. Potom půjčky a vklady se obecně také nedaní. Super. Jo. Co je dál předtím, než se pustíme do optimalizace, důležitý si uvědomit je, že pokud budete chtít optimalizovat krypto, a tohle je fakt důležitý, abyste měli na paměti v podstatě v průběhu celého vašeho nějakého kryptopočínání, takže jsou momenty, kdy není cesty zpět. Většina optimalizací stojí na tom, že vy něco uděláte nebo připravíte si nějakou situaci předtím, než realizujete zisk. Velmi těžko se dá vracet, co už se stalo. Pokud vezmu Bitcoin, prodám ho na burze, ať už ho směním za nějaký jiný coin nebo ho normálně směním do fiatu, a pak se budu ptát teď, jak bych to mohl zoptimalizovat, tak už velmi těžko, jo? Protože z toho reportu z burzy to nevymažu, burza to bude ukládat, burza to bude reportovat, to znamená, že cokoliv, co budete chtít optimalizovat, tak dělejte předtím, než uděláte nějaký kroky. Velmi těžko se mění faktické události, protože to už není optimalizace, to už je prostě daňová šmela, kdy já jsem něco prodal a říkám, že se to nestalo. To už je otázka ne, jestli to je správně nebo ne, zjevně správně není. Je to otázka toho, jestli se na to přijde nebo ne. To znamená, jak jste byli šikovní při tom, když jste to případné krácení daně páchali. Super. No a tady se dostáváme k optimalizačním metodám. Když se bavíme o optimalizaci, tak většinu lidí napadají tyhle metody, které tady mám vypsané, které nejsou v podstatě optimalizace, ale je to nějaká hra, přijde, nepřijde. Klasika, zůstanu bydlet v Praze, zařídím si daňovou rezidenturu někde v Paraguaji a tvrdím, že jsem daňový rezident v Paraguaji. Typicky se nezabezpečím, to znamená, že používám platební kartu, chodím obden si kupovat kávu někde na Letný, no a jediný, co finančák udělá, je, že si stáhne report z banky, bankovní výpis a tam uvidí ty platby a mám prokázaný, že jsem český daňový rezident, protože jsem tady zjevně díl než 183 dní. Takže to je taková ta low-level rezidentura, kdy si něco zařídím jenom formálně, ale reálně to neodpovídá. Bitcoin maty, zase praktická věc, ten spread, co Bitcoin maty nabízí, tak mimo to, že to je relativně těžký biznis, tak je to i poplatek za to, že často neplatíte daně, tak si to vezme provozovatel Bitcoin matu v tom, že si může dovolit větší spread, protože byste jinak tu daň zaplatili. Zase je to něco, co se děje, něco, co není úplně správný. Co se v realitě děje, je, že lidi spekulují na stablecoiny, to znamená, že realizoval jsem zisk, směnil jsem si to na DeFi do stablecoinu a doufám, že to ty 3 roky, než to prekluduje, to znamená, že 3 roky, než mi to finančák může doměřit, takže to vydržím. To je DeFi. Případně to podobně fungují burzy bez KYC, pokud ještě nějaké jsou v nějakých nižších objemech. No a potom klasická optimalizační metoda, zkrátka to prodám, vyberu to na účet a neobjeví se to v daňovém přiznání a doufám, že to projde.
to je asi největší bizár. Obecně platí, že cokoliv se vám objeví na účtu, tak by se mělo objevit v daňovém přiznání nějakým způsobem. Jo. Můžete proti tomu mít nějaký výdaje, ale rozhodně není způsob něco vybrat na účet, protože na účet finančák vidí úplně instantně a strašně jednoduše. Super. Další trošku, já jsem to odstupňoval v podstatě od toho nejjednoduššího, nejmín zajímavého až po ty zajímavé věci. Taková klasika je realizace ztráty. Protože co vám říká zákon, tak vy si můžete uplatňovat ztrátu skripta proti ziskům z kryptoměn, ale pouze v rámci jednoho roku. To znamená, že typicky pokud v kryptu děláte něco víc než hodl, tak na něčem jste ziskový, na něčem jste ztrátový a je dobrý tohle v průběhu roku plánovat a to tak, abyste to, kde jste ztrátový, tak abyste si udělali nějaký wash trading, abyste si případně ztrátový pozice zvládli zavřít, byť třeba je nechcete prodávat, tak stačí jenom udělat ten ztrátový obchod, který se vám započítá proti zisku. Co je tady podstatný, tak nedělejte to, pokud zisk nemáte, protože ztrátu si mezi lety nepřenesete a pokud tenhle rok vygenerujete ztrátu, tak vám je úplně zbytečná a v podstatě tu daň, kterou byste mohli snížit, kdybyste ten zisk měli, tak o tu přijdete v nějakým časovým horizontu, pokud zisk vytvoříte. Takže ztrátu vždycky proti zisku a je to něco, co je potřeba plánovat v průběhu roku, co zase neuděláte za rok 2021 v roce 2022. Je to nějaký úplně základní daňový plánování, nějaká excelová tabulka, kde si to povedete a kde to prostě budete mít nějakou kontrolu nad tím, případně nějaký software. Další věc, co se moc neví, a je to i tím, že jsme publikovali ve zdanění krypta jenom, je to publikace z 2018, jenom dvě metody, jak si uplatňovat výdaje. Protože když něco daním, tak mám dvě stránky věci. Mám ten vstup, ten příjem, co jsem realizoval z prodeje krypta, ale pokud jste krypto nekoupili před 10 lety za plus minus nic, tak proti němu velmi často budete mít nějaký netriviální výdaj, což znamená pořizovací cena toho krypta. No a pokud například děláte DCA, tak budete mít těch výdajů víc, protože prostě časem, jak se krypto hýbe, tak vy to pořizujete za jiné ceny. No a v tu chvíli je otázka, když jsem nakoupil za různé ceny 10 bitcoinů a teďka jeden prodávám, tak jaký výdaj si uplatním? No, takový ten mainstream je, že si můžu uplatnit metodu FIFO, to je úplně stejný jako třeba v lednicích v hospodě, to znamená first in, first out, nebo LIFO, což vychází zase z účetních předpisů a je to nějaký vážený průměr toho krypta, co jsem napořizoval. Obecně za mě je nejproblematičtější ta metoda toho průměru, a to z toho důvodu, že ta je vždycky neodpovídá realitě. Ta vychází jenom z účetních předpisů, ale pokud vy jako jednotlivci daníte podle paragrafu 10 ostatních příjmů jako fyzické osoby, tak se vás účetní předpisy netýkají. A co vám říká zákon, takže si máte uplatnit výdaje prokazatelné k dosažení příjmu. Zároveň proto si můžete, zákon vám neříká, jaký způsob si máte vybrat, jaký coin máte zrovna prodat. A vy můžete prodat jakýkoliv z těch pořizovacích, to znamená, že můžete uplatňovat i daňově výhodnější metody, jako je například HIFO, to je zase high in, first out, to znamená, že vždycky prodávám ten nejdražší coin, případně můžete uplatňovat metody, jako je třeba zero, kdy prostě prodáváte ten coin, který vám nejvíc přiblíží daňovou povinnost nule za daný rok. To zero nemusí být vždycky
HIFO, to znamená, že nemusí to být vždycky ten nejdražší bitcoin, který jste pořídili, protože pokud máte nějakou třeba ztrátu někde jinde, tak vy nechcete jít do minusu. To znamená, že vždycky chcete si uplatnit co nejnižší pořizovačku a zároveň mít co nejnižší daňovou povinnost. Tohle je něco, za čím si relativně silně stojíme, byť v té komunitě nějakých daňových poradců o tom není úplně jednoznačný názor, ale nicméně používá se to tak u akcí a je to něco, kde si myslím, že by daňoví poplatníci neměli jako ustupovat, protože ten zákon mi nestanoví, jakou metodu si použít. Super. Pak tady máme dvě ekonomické metody, a to je nějaký hedging anebo nějaký půjčování. Obě metody vychází z toho, že odkládáte daňovou povinnost v čase, což je vždycky dobře, protože chcete prostě daň platit vždycky co nejpozději. Není to jedno, jelikož peníze ztrácí hodnotu a jelikož v budoucnu možná zisk nebudete mít, pokud nějaký projekt půjde na nulu, takže daň dává smysl vždycky v kryptu platit co nejpozději. Ta první metoda je short hedge, to znamená, že používám krypto, typicky Bitcoin, jako kolaterál na nějaké burze, a otevírám pozici například na nějakém derivátovém kontraktu, na nějakém futures. Pokud to udělám dobře, to znamená, že neotevřu short za víc, než co mám podkladového aktiva, tak by mě to nemělo zlikvidovat. No a co se stane, takže tohle je způsob, pokud třeba nějakým způsobem dlouhodobě vlnkujete, tak jste schopný neprodávat ten svůj bitcoin, který držíte, ale realizovat vždycky jenom část zisku z poklesu. To znamená, dám příklad, bitcoin mi vystoupal na 60, já si řeknu, že to už je jako něco, kde chci realizovat část zisku, tak se zahedžuju na půl bitcoinu, to znamená, se to chová ekonomicky, jako kdybych půl bitcoinu prodal, bitcoin vyklesá na 30 a já ten short hedge zavřu. V tu chvíli jsem nerealizoval celý ten můj run, třeba, nevím, z 10 tisíc na 60, ale realizoval jsem jenom short půl bitcoinu, který klesl z 60 tisíc na 30. To znamená, že tam dochází k optimalizaci daně v tom smyslu, že zkrátka daní míň. Je to risky v tom, že tam máte vždycky nějakou centralizovanou entitu, která vám to, nebo i třeba decentralizovanou, která vám to zprostředkuje, kde to budete obchodovat, takže tam máte risk nějakého providera. Druhá možnost, to je docela populární, je půjčování si proti kryptu. Myslím si, že v budoucích letech, pokud krypto bude i nadále relevantní, tak je to něco, co zákonitě poroste, protože nedává smysl prodávat aktivum, který má takovou dobrou výkonnost, co se týče růstu. To znamená, že co jste nyní schopni relativně efektivně udělat, je, že vezmete 10 bitcoinů a proti ním si půjčíte za hodnotu 5 bitcoinů, buď u nějaké centralizované entity, nebo i přes decentralizované platformy jako MakerDAO, případně přes AV a podobný. Co to pro vás znamená? Vy máte nějaký závazek, půjčka na vaší straně se nedaní. Pokud půjčku splatíte, tak dostanete krypto zpátky, to krypto jste nikdy nerealizovali, to znamená, že si jste schopný užít těch peněz, když to tak řeknu, nebo je použít na nějakou ekonomickou aktivitu a zároveň z krypta nevystoupit. Je to samozřejmě nějaká páka, musíte tam dodržovat loan to value, to znamená, že nesmí se nikdy stát, že hodnota půjčky se přiblíží hodnotě kolaterálu, který máte někde umístěný, protože vás to prostě zlikviduje a ve chvíli, kdy vás to zlikviduje, tak v tu chvíli to máte zdanit. Takže jsou to oboje ekonomické způsoby, kde už musíte trochu počítat a trochu manažovat to riziko. Myslím si, že oboje je dost zajímavý. Zároveň na těch půjčkách na MakerDAO jste schopný se dostat relativně na krásný úrok, takže oproti bance je to vždycky mnohem víc friendly. No a tady se dostáváme k už trošku složitějším způsobům daňové optimalizace. A je to optimalizace, která má smysl zase v určitých situacích. Konkrétně jsou to
korporátní struktury, zjednodušeně vklad krypta do nerealizovaného krypta, kde mám nerealizovaný zisk, do českého SROčka. Co tady je podstatné, tak tohle není něco, přes co byste zoptimalizovali 200 000 zisků, protože je to prostě drahý. Zároveň je to něco, kde už se musíte smířit s tím, že peníze nejsou vaše, ale jsou obchodní korporace, kterou vlastníte. Je to nějaká metoda, ke který dost často dojdou lidi s tím, jak mají víc a víc peněz. Myslím si, že dost z vás, pokud není v té situaci, tak v té situaci bude během příštích 10 let. Takže zhruba tak, jak přemýšlí lidé, dejme tomu 100 milionů plus, tak většinou už mají zavřený takový ty základní potřeby, jako zaplatit si dovolenou, koupit si bydlení, koupit si auto a nějak jako ty peníze zužívat. No a pak dochází k tomu, že už vlastně jediné, co s těma penězma chtějí dělat, je nějak je používat na nějakou ekonomickou aktivitu, na nějakou investiční aktivitu, na realizaci projektu. Je to prostě nějaká forma páky jejich. V tu chvíli jim úplně nevadí držet peníze v obchodní korporaci. No a Ta metoda vkladu do korporátní struktury je něco, kde jste efektivně, pokud máte ekonomické důvody, tak jste efektivně schopni se dostat v Čechách legálně s relativně nízkým daňovým rizikem na nulu. Ta podstata toho je, že nedaníte vy vkládáte krypto do společnosti, společnost ho prodává a ta má pořizovačku krypta v hodnotě při vkladu. Co je limitem těchto transakcí, jako je obecný daňový limit, ať budete páchat cokoliv, i třeba v nějakém vašem podnikání, nebo ať budete cokoliv dělat v daních, tak limitem, co má zákonodárce pro daně, je, že je, říká se tomu zneužití práva. To znamená, že pokud děláte cokoliv za účelem dosažení daňového zisku a nemá to žádný jiný ekonomický účel, tak finančák může udělat to, že vám k té transakci prostě nepřihlédne. To znamená, že pokud já jediným účelem mým je vyprat prostě peníze přes SROčko, tak a nemám žádný ekonomický důvod jiný, proč mít peníze v SROčku, tak finančák může přijít a dodanit mi to. Takže tady to vyžaduje nějakou míru plánování, nějakou míru kreativy. V podstatě přijít, velmi často to je ne vymyslet, ale spíš přijít na ty důvody, proč má smysl mít peníze v SROčku. Další alternativou ještě je nevkládat peníze do SROčka, ale do svěřenského fondu. Ten mechanismus tam je obdobný, ale do svěřenáku budete vkládat své krypto ve chvíli, kdy ho budete chtít zužívat. To znamená, když si z toho budete chtít platit dovolené, vlastní bydlení, vlastní auto, tak svěřenský fond je něco, co můžete využít. Nějaký základní čísla, dává to smysl zhruba od 10 milionů ke zdanění, teda 10 milionů základu daně, jo, to znamená rozdíl příjmu minus výdajů. To je zhruba ta hladina, kde plus minus to začíná dávat smysl. A poslední způsob, který je tak trochu kontra k té Paraguayi, co jsem zmiňoval na začátku, tak je změna daňové rezidentury. Pokud budete chtít měnit daňovou rezidenturu, tak je to něco, co skutečně musíte udělat. Velmi blbě se to fejkuje, protože vaše auditní stopa z toho, jak fungujete tady v Čechách, tak je příliš velká a je to prostě jenom risk na to, jestli se na to přijde nebo ne. To znamená, že pokud budete chtít změnit daňovou rezidenturu, tak budete chtít v ideálu udělat několik věcí. Přestěhovat se do země, kam měníte daňovou rezidenturu, to znamená, že v té zemi splnit podmínky lokální pro to, aby mi vystavili potvrzení o daňové rezidentuře. To je bod číslo 1. A zároveň se musím zbavit v ideálu české daňové rezidentury.
To udělám tak, že budu v Čechách méně než 183 dní a nebudu tady mít stálý byt. Stálý byt je místo, kam se můžete permanentně vracet. Pokud si dlouhodobě pronajmete hotelový pokoj, tak je to taky stálý byt. Nic takového byste neměli mít. Zároveň pokoj u rodičů, kam se můžete permanentně vracet, je také stálý byt. Takže tohle všechno byste měli porušit. Dost lidí tohle nezvládne. To znamená, že potom se jim stane taková nemilá věc, a to, že sice bydlí v Portugalsku velkou část roku, splní lokální podmínky pro to, aby se stali portugalským daňovým rezidentem, ale zároveň se stanou českým daňovým rezidentem. No a v tu chvíli vy nemůžete být rezident dvou zemí najednou, pokud mají ty země smlouvu o zamezení dvojího zdanění, což s většinou relevantních zemí máme. No a v tu chvíli jdete právě na smlouvu o zamezení dvojího zdanění a budete posuzovat, ke kterému místu máte fakticky blíž, kde jste doma. To znamená, kde máte kamarády, kde máte rodinu, kde máte práci, kde máte přátelé, kde máte koníčky, kde máte nějaký permanentní bydlení, kde máte biznis, kde máte zaměstnání. Tohle všechno už budou faktické věci, na základě kterých se určí, kde budete mít rezidenturu. Co se moc neví, tak rezidenturu máte vždycky pro daný rok v jednom místě. Je to binární. Není to, že do června jsem byl v Čechách, tak jsem byl do června rezident v Čechách a pak jsem se přestěhoval a byl jsem rezident v Polsku. Ne, vždycky vyhrává jedna rezidentura pro jeden rok. Tohle změna daňové rezidentury je něco, co je houfně uvažováno, ale z naší praxe můžu říct, že je to něco, k čemu se málo kdo odhodlá, protože to vyžaduje prostě reálně změnu života. Potřebujete se prostě přestěhovat. Tohle, super, to jsme to projeli rychle. Tohle je zhruba, co nám aktuálně právo nabízí, co se týče nějaké daňové optimalizace. Těch způsobů jsme zatím nevymysleli víc. Co můžu říct, tak asi nejpoužívanější je určitě výpočetní metody realizace ztráty, to je něco, co by mělo být automaticky, a zároveň ve větších objemech korporátní struktura, to je taky, co se děje relativně houfně. Ty daňové zákony, nebo obecně daně, jsou postavený tak trochu nevýhodně pro menší poplatníky, a protože čím víc máte peněz, tím víc máte možností skonzumovat nějaký transakční náklady a optimalizovat daň nějak velmi efektivně. Zároveň, co si myslím, že stojí za to říct, a dost to probíhá Etherem, že ne Etherem, ale Etherem, že kdy mám danit, kdy to mám řešit, koupil jsem si v polis kafe, mám to řešit, nemám to řešit. Já si myslím, že co dává smysl, tak přistupovat k věcem kost efektivně a racionálně. Takže pro vás je velmi podstatný jeden limit, který, když si zapamatujete, tak to bude úplně super z téhle přednášky, tak to je 100 000 na neodvedené dani. Cokoliv, co je pod 100 000 na neodvedené dani, tak je v rovině toho, že nepácháte trestný čin. To znamená, že co vám hrozí, takže finančák, teda když na to přijde, tak vám zahájí daňovou kontrolu, doměří vám daň, zaplatíte 20% z toho penále, plus zaplatíte zhruba 10% PA od doby, kdy jste měli daň odvést, do doby, kdy odvedete. Počítejte plus minus plus 60%. Vám to vychází, jo. Ta daňová kontrola nějakou dobu trvá, takže až vám to doměří, tak zhruba plus 60%. Což je pokud jste neodvedli, dejme tomu 99 tisíc, tak jste někde na 60 tisících na daních, pokud na to všechno přijdou. Takže to je zhruba odpověď na to, jestli mám řešit mikrotransakce. No, jo, tady se to dá matematicky vypočítat. Co vás to maximálně bude stát, je, že doplatíte o 60% z daně navíc. Takže za mě
nějaká super podrobná evidence malých transakcí nemusí úplně dávat smysl, pokud jste ochotný nést riziko. Já si osobně taky kafe neeviduju, když ho náhodou někde zaplatím. No, to je zhruba tak tomu. A ještě poslední věc, co v daních dává naopak smysl, kdy to řešit, je, že v daních platí, že s rostoucím ziskem prostě roste nějak, dejme tomu, lineárně ten průser, který způsobíte. To znamená, že rozhodně je úplně jiná hra i z hlediska vašeho životního rizika, pokud nezdaníte 50 tisíc, než pokud nezdaníte 50 milionů. Jo. Je to něco, kde zejména u těch vyšších částek, dejme tomu milionových, tak už fakt dává smysl nad tím se zamyslet, jak to udělat a buď se na to připravit dopředu a ty způsoby jsou, ale rozhodně tam už to není něco, na co byste se mohli vykašlat. Super. Za mě moje část, kdy já jsem aktivně mluvil, končí. Teďka, jestli jsou otázky přes Lido, tak nebo klidně z publika, tak se ptejte, jsem tady k dispozici a rád vám na ně odpovím. Jo, otázka na staking, ještě se doptám, u stakingu vždycky je podstatný, jestli to je aktivní nebo pasivní, to znamená, je to proof of stake, anebo je to takový ten staking, který si dělám na Binance? Jo, protože tady je podstatný rozdíl, pokud mám, já začnu od toho jednoduššího, pokud mám ten takový jako quasi staking, kde zkrátka umístím své krypto na Binance a tam mě ho prostě Binance nějakým způsobem zhodnocuje, dostávám z toho nějakou odměnu, tak tohle je v rovině úrokového příjmu. Já tam nevykonávám žádnou činnost, nikomu neposkytuju službu a tohle je něco, co bych měl danit ve chvíli, kdy ten yield dostanu. To znamená, když se dostane do mý dispozice. Pokud se budeme bavit o proof of stake, tak tam ta hra je trochu jiná a to taková, že proof of stake z logiky by se měl danit stejně jako proof of work. Proof of work se daní tak, že už to není v paragrafu 10 ostatní příjmy, ale proof of work stojí na tom, že vy poskytujete někomu nějakou službu, verifikace nějaký transakcí a je to samostatná výdělečná činnost, měli byste na to mít živnost a daníte to jako příjem z podnikání. Co je výhodou proof of worku, tak je to, že vy daníte to krypto až ve chvíli, kdy ho prodáte. To znamená, že to, co natěžíte, tak ještě nemusíte zdanit, to samé to, co nastejkujete v proof of stakeu, ještě nemusíte zdanit, dokud nerealizujete ten prodej. Co je trošku problém, teďka Finančák před pár měsíci vydal stanovisko ke kryptu, který se většinou uděje, když krypto roste, stejně 2018, tak měli nějaký stanoviska. Mělo to být něco, co jako postaví najisto různé otázky, nepostavilo to najisto nic, protože finančák nebo generální finanční ředitelství zkrátka obešlo všechny problematické otázky týkající se krypta a řeklo jenom to, co už bylo milionkrát řečeno. No a co je právě problém u proof of worku, tak je to, že finančák vám řekne, proof of work se daní tímhle způsobem, jaký jsem popsal, ale ignoruje fakt, že se většina těžby děje v půlech. No a ve chvíli, kdy něco dělám v půlu, tak je potom velká otázka, jestli těžím já, nebo jestli jenom poskytuju výpočetní výkon půlu, což už je nějaká služba, za kterou já dostávám odměnu a měl bych ji danit hned, nebo v tu chvíli už bych vypadl z toho, že daním až ve chvíli prodeje. Zatím je to naštěstí jenom v, dejme tomu,
našich hlavách v Simpletex a není to něco, co by finančák aktivně řešil. My do toho nějak jako nerýpeme, že bychom o tom něco publikovali odborného, že tam možná ten rozdíl je, on tam asi je, ale zatím je to něco, s čím můžete počítat, že vám nejspíš projde. To znamená proof of stake, proof of work ve chvíli, kdy prodáte. Jo, otázka, pokud používám jeden rok metodu FIFO, tak jestli můžu další rok používat nějakou jinou metodu? Ano, vychází to z toho, že pokud já můžu použít metodu random, jo, já můžu prostě si hodit kostkou a vybrat si jeden tu pořizovačku, která zrovna mě jako padne na kostce a ve chvíli, kdy můžu použít metodu random, tak jsem mohl použít metodu FIFO i cokoliv. To znamená, zákon mi to neříká, můžu si použít jakýkoliv reálný náklad jsem měl. Jo. Jak moc je státní správa finančák aktivní ve vyhledávání? Je to tak, že pokud finančák chce zahájit kryptodaňovou kontrolu, tak je to něco časově extrémně náročného, protože prostě na to nemá zatím nástroje. To znamená, že pokud kdo si s kryptem aspoň trošku hrajete, tak velmi pravděpodobně na konci roku už nevíte, co jste dělali na začátku a máte tam prostě stovky tisíce transakcí. Takže tohle, pokud po vás má někdo přepočítat, tak je to super problematický. Finančák je na tom tak, že rozhodně to není něco, co by je vůbec nezajímalo. V Čechách proběhly a probíhají kontroly na krypto. Dost jich řešíme jako s klienty, dělali jsme si takovou research, jsou to dejme tomu jednotky, maximálně jako nižší desítky kontrol, co jsou u fyzických osob, zhruba jako odhadem. No a většinou zatím je to tak, že se k tomu finančák dostane skrz bankovní účet. To znamená, že teďka jsme úplně v té nejzákladnější části a to, že přistanou nějaký peníze na účet a finančák se začne zajímat. Co já očekávám, docela to říkám, podle mě je to zákonitost, že to musí přijít, tak finančáky si zvykli, doptávat se platform, Airbnb, Uber, veškerý platformy, které združují někoho, kdo může dělat zisk, tak finančáky zjistili, že je jednodušší, než jít po jednotlivých Uber driverech nebo jít po jednotlivých Airbnb čkářích, tak je jednodušší jít na Airbnb, který jim to krásně všechno skolektuje a pak už si to udělat centrálně. Stejně tak si myslím, že se to stane skriptem u centralizovaných burz, takže je otázka času, než to prostě někdo zprocesuje. Bavil jsem se i s lidma, co jsou generálního finančního ředitelství a je to něco, kam to směřuje, je to jenom technikálie, než se to stane. To znamená, že pokud někdo točíte peníze na burze s tím, že na tu burzu není vidět, tak není to pravda. Burza, v podstatě, když vezmu, top 10, kde máte KYC, tak počítejte s tím, že ta burza na vyžádání poskytne report finančáku. Není to rychlý, není to efektivní, ale se skoro 100% jistotou ten finančák ty reporty dostane. Jo.
Jo, tam otázka, proč není státu, já to nějak shrnu, proč není státu možný vysvětlit, že Bitcoin by se taky neměl danit, ať už z toho důvodu akcí, nebo z toho důvodu směn nějakých měn. U těch akcí je to jednoduchý, protože to prostě nespadne do definice cenného papíru, není to akcie, jakože tam to z podstaty věci je úplně jiný asset, který je jako blíž komoditě, než z pohledu práva, než akcí, protože jo, akcie je něco, co je předepsaný, tam Bitcoin nespadne určitě. Ta zajímavější část je, jestli to náhodou není měna. To je ten rozsudek, co jsem zmiňoval na začátku, a z hlediska pravděpodobnosti, tam se neřešil Salvador, což je jako silný argument pro to, že to měna někde je. Nicméně i z toho, jaká byla argumentace soudu, tak ta praxe je taková, že můžete počítat s tím, že ve chvíli, kdy teďka znova si otevřeme nějaký spor a půjdeme k soudu a já řeknu, tak se podívejte, tak už je to státní měna, legal tender v Salvadoru, takže uznejte směnu Bitcoinu za koruny jako osvobozenou, tak ten soud udělá to, že půjde a bude porovnávat Bitcoin s klasickými fiat měnami a řekne mi, že má to regulovaný oběh, nemá to regulovaný oběh, má to emitenta, nemá to emitenta. Začne mi v podstatě řešit, jaký je rozdíl mezi Bitcoinem a klasickýma měnama, a najde jich dost z podstaty věci. Nemá to žádnou centralizovanou entitu, ten Salvador to používá, ale tu měnu sám nevydal. A tady bych se na to vůbec nespolehl, protože je to něco, kde budete prostě systému vysvětlovat, že něco nesystémového má fungovat. Jo? Takže byť ten Salvador ještě není dořešený, tak ta pravděpodobnost, že to projde, je fakt nízká, protože to je zhruba jako myšlenkový pochod, kterým se budou ubírat ti, kdo o tom budou rozhodovat. Zároveň, pokud by to náhodou prošlo, což je úplně mizivá pravděpodobnost, tak se velmi, velmi rychle nejspíš změní zákon. To znamená, pokud by někdo prosoudil Salvador, jakože má být Bitcoin osvobozený, tak se asi dost rychle přidá do zákonu o daně z příjmu, že jsou osvobozený směny měn výjima virtuálních aktiv nebo něco takového. Tím pádem tu možnost zase ten zákonodárce nejspíš rychle škrtne. Možná nemám přístup na Slido, možná jestli tam nejsou nějaký dotazy. Nejsou. Good. To jsme to zvládli efektivně, takže máte víc času si dát kávu, občerstvit se. Asi za 15 minut tady máme panel na regulaci krypta. Bude docela zajímavě obsazený, takže to si myslím, že bude taky dost zajímavá podívaná. Díky moc.